Už jste tady zas? Kámo, co mám vymýšlet furt za videa? Ještě, že vás mám. Vítám vás u nového videjka a dneska to bude plním úkoly podle vás, který jste mi mohli psát tady na Instagram. Takže jo, vyplatí se mě asi sledovat na tom Instagramu, takže tam šupni follow, já chvilku počkám. A že tam? Pecka. Můžeme pokračovat. A rovnou tam švihni aj ten odběr, protože se chystáme jet 3 pro 100k, takže potřebuji tvoji pomoc a hoď tam ten odběr, pokud se ti líbí moje tvorba a pokud se ti líbí to, jak mě tady dneska budete trápit. Tak jo, let's go, jdem na ty vaše úkoly. Bylo jich fakt strašně moc, ale většina z vás ani nepochopila rozdíl mezi úkolem a otázkou, takže půlka z toho prostě odešla. A z těch zbylejch, co tam zůstalo, jsem vybrala ty nejlepší, takže jdeme na to. Jdeme na to, let's go. Tasím svoje zařízení. Najdu si ony otázky, co jste mi dávali. A ještě než budeme pokračovat, mám tu pro tebe jednu bombu. Jsi bez energie a tvoje hry postradají skill, potřebuješ nakopnout své mozkové buňky k učení, tak navštív tuhle stránku a vyber si svou příchuť, která tě prostě nakopne. Se slevovým kódem Michelle navíc získáš slevu 5% a k první objednávce i shaker zdarma. Má oblíbená příchuť, nejnovější mojito. Více v popisku videa. Úkol, jaký jste chtěli jako první, byl ukaž Číču. Takže vám ukazuju tady naši Číču. Rozárii. První, druhou, třetí možná, netuším. Takže tohle je kočka a já ji musím dát pryč, protože mám na ní alergii. Ale je tady a je fakt jakože veliká. Let's go na další úkol. Zkus udělat stojku, popřípadě zkus udělat stojku s vodou v puse. Děkuji moc, že mi takhle věříte, že to zvládnou, no každopádně jdem to zkusit. Jdem vyzkoušet tu stojku, každopádně první zkusím normální stojku a pak zkusím stojku s vodou v puse. Myslím, že nedokážu stojku, ale jdem to zkusit. Kámo. To asi nepůjde. Úplně jako, to nefíluju, hele. Takovýhle kreace zvládám, ale stojku asi neudělám, kámo. Dopadlo to tak, jak to dopadlo. No, doufám, že jste si zasmáli. No a jdem na další úkol. Nasyp si hrst jelly beanu a dej ji do pusy. Předpokládám, že to mám asi aj sníst, takže let's go, tu můžeme udělat taky hned. Takže jdem na to. Jdem na to. Kámo, vy mi máte štěstí, že mi zbyly jelly beany z natáčení. A zbyly tam jako ty nejlepší, co mohly, takže díky bože. Ještě si vezmu onen nějakej něco? No nic. Mhm. Už to teda je dobrý. Neskoufilo. Nikdy. Nikdy! A bylo zkažený mlíko z vratky, do toho něco sladkýho a ještě přižrádlo, pecka. Můžu si znovu čistit zuby, to nechutný. Popojedem. Vypij horší jaký alkohol či vodu z pohára bez pomoci ruk. Alkohol úplně vynecháme, ale vodu zkusíme. Takže jdem to zkusit. Let's fun! Čau, mám tady tu vodu a zkusíme ji vypít bez pomoci rukou, takže začátek bude asi v pohodičce. Uvidíme, jak to dopadne. Dobrý. Tohle je v pohodě, ale jak to dopiju, netuším. Ach jo, myslím, že se to dá počítat, ne? Myslím, že to stačí, já moc nepiju, takže mi to stačí. Let's go na další úkol! Další úkol, který je celkem jednoduchý a dá se lehce splnit, je pošli streamerům, pošli random streamerům donate. Jsem ráda, že dotyčnej nespecifikoval, jak velký donate to má být, takže jdem udělat pár streamerům radost nějakou tou pětkou. Pojďme na to.
Takže na váš další úkol jsme se museli přesunout k počítači, tak jak vidíte, jsme na Twitchi a půjdeme podpořit nějaký menší tvůrce. Horší je, že je dopoledne, takže jich tady nebude nějak extra moc, no, ale každopádně aspoň to šoupneme někomu. Aspoň to šoupneme někomu, kdo si to zaslouží. Takže vyberu si asi tři nějaký a uvidíme, co z toho vypadne. A jsem, ty vole, už jsem toho přežranej, takže tak, to teď nežeru. Že... Máme tu týpka, co má 24 Čau, hodin stream a streamuje RPčko, který jsme si poslední dobou oblíbili, takže potom šoupnem nějaký donate. Okej, okay. Moje jméno. Napíšem normálně. Chci tam dát stovečku, dobrý. Vaše zpráva. Přeji krásné dopoledne, mladí muži. Tak. Tu darujem. Přeji krásné dopoledne, mladý muži. Děkuji, Miss Hell, za 100 korun českých a donation pro moji klávesnici, kterou snad nedojebu už. Děkuju moc za 100 nemáš korun. Nemáš zač. A já si jdu udělat svačinku, takže vydržte. Další, co odchází, nevěřte. Pro všechny, to jsme tady nově příchozí. Uhádli akorát, takže pokračujeme, dáme si nějakou slečnu, třeba tady. Duo Squo solo. Tak jako můžeme to zkusit, že? Takže, co tam napíšeme slečně? Přeji krásné dopoledne. Krásná slečno. Jak to dne? Dneska jde. Tak, to máme druhýho streamera, ještě vybereme jednoho, takže... Máme RPčko, máme lolko a uvidíme. Kde to je? Kamo, kde máte donate? Počkáme ještě chvíličku, ale normálně já to sám. Ani pardon. Opa, ani barák. Skemla mě. Takže, dáme to Paťovi. Paťa je týpek. Přesně. Paťa je týpek, dáme to týpkovi. 100 korunek. Oj, pane, jak to dneska šlape. Tak. Dáme Deathless Sun, co myslíte, hele, dokonce hry dáme, ne, Deathless, ne, by se mohli zvládnout, ne? Nesmíš ani skurvený slapka, ne? No fuck you, donaty, vole. Bohužel, chat, nikdo moje peníze nechce, nikdo. Takže si je prostě nakašlete si. Takže tak. Každopádně já si se radši přeponesu, suneme k dalšímu úkolu zatím. Tak jo, udělali jsme radost pár streamerům, doufám, že to ocenili. A teď si dáme čaj s kečupem. Dík. Let's go. Puff. Tak jo, udělala jsem tady čaj, nechala jsem si ho trošku vychladnout a půlku jsem vypila, protože mi přišlo jako strašná škoda toho, že bych pak musela vylívat celý vlastně čaj, takže mám černý čaj, trochu oslazený. Ještě vlažnej a jdeme to. Jo, já tady nemám kečup, takže hned jsem tady. Bek s kečupem, takže shake. Tak ale teď. Dobrý, myslím, že stačí. Zamícháme. No dobré, jdu to ochutnat. Čaj s kečupem. Fuj, ale to má nechutnou. Nekoukej na to. Je to nechutný. Nespologu to. Já vím, co mi vymýšlíte za nechutný věci, ale nebudu to pít, je to nechutný. Ať je to nespolognu, smrdí to, vypadá to nechutně, neskoušejte to doma, je na vlastní nebezpečí. Teď mě čeká úkol, který je jako úplně nedávám, úplně to nefiluju, každopádně, že jste to vy, tak to splním a rovnou to dám dokupy s dvěma úkolama, protože dvakrát chodit do sprchy se mi fakt nechce. Takže jako první tady máme vajíčko o hlavu, děkuji, a jako druhý tady máme sprcha v oblečení. Dobře, chtěli jste to, máte to made, díky moc, že mě trápíte, díky moc, já si to asi zasloužím, díky. Uvidíme se ve sprše. Uf.
A teď tady máme trošku sportovnější část, ať se taky hýbem, i taky pohnem tou prdelí. A máme tady udělat 10 repů a 10 kliků. Takže let's go, jdem na to. Myslím, že to je jednoduchý, i když jsem se strašně dlouho nehýbal, takže mi to odpuste, když se to nepovede. Jdem na to! Puff. Let's go, 10 repů, let's go, 10 kliků. A oceňte moje papučky. Doufám, že můžu dělat ženský kliky, když jsem ženská. Je to tam! Je to tam, takhle to dopadá. Dámy a pánové, když sedíte celý jednou počítače, nic nedělat. Takže běžte ven. Běžte ven, běžte se projít, běžte si zaběhat, udělejte 10 dřevů a 10 kliků. Jsem tady zpátky. Dalo mi to celkem zabrat, jak jste si mohli všimnout. Takže tak, a máme tady ještě pár úkolů, takže nauč se skládat nějaké nové origami, což mi přišlo jako velmi originální nápad. Já jsem nikdy origami neskládala, nesložila jsem ani čepici, ani parní válec, ani parník, takže jdem něco zkusit z toho poskládat. Let's go, koukneme na to, jak to dopadlo. Tak jo, tady někde vidíte, co jsem si vybrala, je to úplně jednoduchý origami, takže předpokládám, že to bude pojíčke. Znova na půl. Vůbec to nevychází, už teď to nevychází, to nevadí. Tak se s tím poperu. Přesahující proužek přejeme nahoru. Aha, z druhé strany, jo. Tak druhý pokus. No to nic, če, to nic, to se nějak to zacelí. Přehneme nahoru, tak proužek přehneme nahoru, jaký, kamo? Tak uděláme to samý, předpokládám. Prostě k***a lodička, hotovo. Neumím origami a nechci se mi to dělat. Tady máte lodičku moji úžasnou, konec. A jako poslední úkol tady máme sníst okurku s citrónem. V závorce je to dobré, úplně tomu nevěřím, ale můžem to zkusit. Tak jsem tady zpátky po dlouhým dloubání a hloubání jsem zjistila, že doma nebyla okurka ani citron, takže jsem to všechno naplánovala a koupila. Mám tady nakrájený už citronek a okurčičku. Okurka nebyla specifikována, takže doufám, že stačí tahle a ne ta zavařená. No, každopádně mám tady okurku, citron. Let's go. Doufám, že to je fakt jako dobrý. Zkusím to první takhle, no. Nevím. Tak to dobrý teda není. Taháte mě za nos. Tak to k svýmu životu fakt nepotřebuju. A tuhle okurku si nepapám. Takže hotovo. Dík za utrpení. Tak jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Pěkně jste mě potrápili, fakt jste mě úžasně potrápili, díky moc. A můžete se těšit na druhý díl, když tady bude 2500 lajků. Takže zanech lajčík, pokud chceš další videjko, kde mě budeš trápit. A měj krásný den, děkuji všem členům, kteří tady teďka někde jedou a mějte se krásně, skladujte básničky, jak už to znáte, uvidíme se u dalšího videa. Čau! Uf.